jsme do Znojma. Hezky mu to jde, že? Já jsem házel s Amparo, dejme tomu, od února toho roku. Má pršet do 6 do rána, takže tu ještě kůžu asi pokudem. Čau, zdravím všechny, vítám vás u dalšího dílu One Day With. Dneska tady máme Krištofa a Jonáše. Čau, hoši. Čus. Čau. Jonáš a Krištof jsou jediný tým membři z Evropy, kteří jsou v týmu Unparalleled. Hoši, jaká je historka za tím sponsoringem? Tak u mě to není nic extra, ale bylo to tak, že bylo asi září 2018, ke konci září, a nějak se byl na mobilu a najednou prostě vidím, že mě Colin přijal do skupiny na Messengeru, tak nějak jsem jako pochopil, že to je asi Unparalleled. Já jsem házel s Unparalleled, dejme tomu, od února toho roku, takže jsem se nějak snažil dávat texty jako na Instagram, nějak se jako snažit vylepšovat, a pak to přišlo. Jonáš, já to si v té době házel z Yo Factory a pak jsi najednou sešel do Unparalleled. Co se stalo? No, ono, já už jsem měl nějakou dobu v hlavě, že bych možná chtěl změnit firmu, že bych to chtěl vyzkoušet na jinou značku. A na Republice 2018 se mi docela povedl freestyle. A Krištof mi řekl, že si mě všimli lidi z Unparalleled. A tak jsem si říkal, že by se mi tohle z toho mohlo líbit. A Krištof mě ukázal týmu a rovnou to bylo vlastně tak, že mi poslali Joja. A bylo to pro mě vlastně hrozně jednoduché, že v podstatě hnedka jsem se dostal do týmu, neoficiálně samozřejmě. Potom, co mi přišla Joja, já jsem řekl, že mě baví. Co se týče triků, tak vím, že si Krištof dává hodně záležet na tom, jak jsou dobrý, a je v tom strašný perfekcionista, dokud nemá trik úplně dokonale dodělaný, tak ho nám nechce ukázat ani dát na Instagram. Kdo tě nejvíc inspiruje? No tak s tím perfekcionismem máš pravdu, ale kdo mě inspiruje asi nejvíc, tak bych řekl, že asi Arata, Gabo ze Slovenska, shoutout Gabo, a ještě bych řekl třeba Jonathan Citangang z Indonésie. Tyho tři. A Jonáš, jak to máš ty s trikama? Tak já jsem jeden z těch lidí, co se moc nevyzná v té scéně, moc se nekoukám na freestyly a tak, nezajímám se o to až tolik, za což se mi často směje u kluci. Asi to je možná důvod, proč se snažím být co nejkreativnější, to jde, ale jestli bych měl vybrat nějaké vzory, tak teď je to pro mě určitě Toru Miyazaki. Vím, že Unparalleled má ty nazvy Joji takový trošku speciálnější, že mají koncovky jako Cognition, Suction, Reduction, Disruption. Kdybyste měli signature Jojo, jak by se jmenovalo? Tak to já mám úplně jasno. Pro mě by to byl Translation, protože každou konverzaci v Unparalleled skupině si překládám, protože neumím úplně nejlépe anglicky. Co třeba děláte kromě jojování ve svým volným čase? Věnujete se něčemu nebo jenom jojujete? Pro mě to je tak, že sice jojování je asi můj největší koníček, ale když mám jako volný čas, tak se snažím chodit často ven, rád fotím a občas se snažím něco zahrát na kytaru. Není to moc dobrý, ale když mám čas, tak to zkusím. No. Ale asi tak nějak. Tak já kromě jojování ještě chodím tancovat a ještě chodím běhat. To je tak asi všechny moje koníčky. Vím, že v jojování hudba má velkou roli. Koho třeba posloucháte nejvíc, nebo kde je váš nejblbější interpret či kapel? Tak nedokážu asi říct úplně nejulíbenějšího interpreta, ale nejvíc poslouchám asi indie obecně. A třeba Tame Impala, to je srdcovka. Pro mě, já nemám nějak vyloženě jeden žánr, ale taky se trošku kloním k té indie. A kdybych měl vyjmenovat nějaký jako oblíbený interprety, tak bych řekl asi Cage the Elephant, Tyler, Oliver Tree, Arctic Monkeys a ještě, kdybych měl ještě jednou, tak asi Georgieho, určitě Georgie. Takže srdcovky moje. Tenhle víkend nás čeká Chicago Cup z Znojma. Jaký byly vaše přípravy? Tak já po snad 2 letech jsem se odhodlal, že začnu znovu trénovat.
a že to nebude tak, že si udělám freestyle dva dny před kontestem, což jsem do té doby dělal hodně často. A uvidíme, co to přinese, a mám pocit, že nejdůležitější roli u mojí přípravy hraje spíš mindset, než to, jak moc nahrotím triky a tak. Tak jsem zvědavý, jak to půjde. No. Tak já to s tím mindsetem mám podobně, že vlastně pro mě důležitější se na té stage jako cítit dobře, sebevědomě, než jakoby ty triky. Protože to pak hraje velkou roli, jak ten freestyle dopadne, ale moje přípravy jsem možná trošku podcenil. Moc ne, ale jako trošku jo, ale snažil jsem se poslední dva týdny trénovat, takže uvidíme, třeba se to podaří, třeba ne. Tak jo, tak už přeju vám hodně štěstí a uvidíme se bez nevně. Uvidíme se tam. Čus. Čau. Čau. My palms, yeah, I got that pressure. My palms, boy, I got that pressure. My pressure, yeah. My pressure, yeah. My palms. Přijeli jsme do Znojma, Krištof se stydí dát report, takže to zůstalo na mě. Potkali jsme Matyáša, to je ta legenda. Ruka furt bolí, tak nevím, jestli zvládnu soutěžit, a to je všechno, co bych vám chtěl říct. Víš, jsme se najedli. A taky jsme se najedli, no. Najedli jsme se. Bylo to moc dobrý. This is Britney Spears when she was bald. Punk it way before there was punk. Smoking Ashton Kutcher, so I calmed down. We don't wanna hear your mixtape, my. I fade like barbers. I got more pressure in my palms than Arthur. Man, it's like when Fergie Peter Pan's. That's when Honey used to dance. Matt Barnes versus Derek Fisher caught you in the. Dneska mu to jde, že? Já mu, oni zase dávají ten stání kamino. Co zase přestavuju u barák? Dobré, mám. Jeden je v pohodě. Všude jsou šutry. Sentences. Steve Harvey said my name wrong, I'll catch a sentence. Malice at the palace, or Winona up in Saks Fifth. This is metal world peace before the peace came. Takže čus, máme tady ráno, den zipa, po včerejší takový trošku zkrušce večer, jsme se nějak vyspali, noc jsme přežili. Má pršet do 6 do rána, takže tu ještě chvilku asi pobudem, ne? Nevím, co jak mám říct. Teďka vám pomáháme s přípravama a můžete se podívat s náma, pojďme. Don't worry, reminiscing, spinning fire hotter than a pot up in the kitchen, yo. And lately I've been itching to take a rubber on, cause I'm really done with all the sneak disses. Yeah, my whip is fully electric, you need a lesson just to whip it. Ay, ay, I'm on the other side, having way too good a time, baby, why you still tripping? Yeah, probably cause I'm sipping penicillin, cause I'm so sick, Joker, I'm just chilling like a villain. Yeah, couldn't think of any better feeling. Yeah, I hope you trip when I whip out the flow. Yeah, she got the ice, I can tell, watch when I slip on the snow. Gas, going fast to my destination, I ain't worried about traffic. No! Look, are we in Colorado? Wait. Or at Mardi Gras? Girl, you party hard, I'm a genie in a bottle. Ayy, wishing for all, nah, get the motorcycle, hit the throttle. Watch me hit them guitar notes, I just need me a model. Reincarnation's the motto. Tak, máme po výsledcích a nedopadlo to úplně nejlépe, s čím jsem docela počítal, protože se mi to nepovedlo ani na stage. A jsem z toho trošku smutný, ale večer si snad spravíme náladu a na republice jsem připravený porazit i Ogiho třeba. Že asi bych na Jonáše navázal tím, že se naše freestyly opravdu moc nepovedly. Asi bychom se mohli příště trošku posnažit. A na rozdíl od nás od Ogimu za kamerou, Hej, ten čtvrtý. Já se tě zeptám, že jo, připravit to všechno, usušit ty ruce, naladit ty loja, nahodíš jo, první trik, první chyba, výměna loja. Mohl bys přiblížit lidem, který tady nikdy na pódiu nestáli a nikdy se jim to nemohlo stát, co se ti honilo hlavou v tu chvíli?